Loňské farmářské trhy v Kravařích měly pozitivní ohlasy a tak se město rozhodlo pro organizaci druhého ročníku. Jsme spojili dvě, bych řekla, takové úplně úžasné akce na zámku, a to farmářské trhy a otvírání turistické sezóny. Prostory před místním zámkem tak zaplnili stánky. V okolí voněly koláče, uzené maso, sýry i květiny. Oslovili jsme farmáře místní z okolí, lidi, co dělají nějaké rukodělky a tak dále, aby k nám přišli a vlastně mohli nabídnout návštěvníkům své výrobky. Protože nám přijde krásné počasí, tak je opravdu návštěvnost velká. Lidé si můžou zakoupit sazenice, květiny, ale také různé pochutiny, jako třeba kozí sýry nebo nějaké masné výrobky. Myslím si, že každý si najde své. Nabídka u jednotlivých prodejců byla pestrá. Příchozí si mohli zakoupit něco dobrého pro potěšení chuťových pohárků, ale i něco do zahrádky. K zakoupení bylo také něco jen tak pro radost nebo na ozdobu. Krásné slunečné počasí vylákalo seniory, maminky s dětmi i kolem jedoucí cyklisty. Někdo využil příležitosti k setkání u dobré kávy. Zajímavého jsem si koupila. Muškaty, zeleninu, flancky. Salát po dvou kouskách, protože já už nemám to kde sadit. Já nevím, koupila jsem si tady nějakou hořčici domácí, no a jdu se podívat teprve, já jsem přišla. Takže jdu se podívat, co tu ještě je, a s paní Kristou jdeme na kafe. My tady navštěvujeme vlastně ty trhy s klientama z domova pro seniory z nedalekého domova. No a spíš tak koukáme, že? Jo. Na zmrzlinu měli klienti chuť a jinak tak koukáme. Je to pastva pro oči a jsme rádi, že vyšlo sluníčko a že je prostě nádherně. Ve vnitřních prostorách zámku pak probíhala živá zvučná výstava k zahájení turistické sezóny. No a tou druhou akcí, která probíhá už zase ve vnitřních prostorách zámku, je takové slavnostní otevření naší turistické sezóny, kterou jsme nazvali Rozezvučíme celý zámek. Jednotlivé místnosti byly stylizované do naší historie. Má to speciální název, protože v této sezóně vlastně jsme doplnili naši zámeckou expozici o speciální hudební nástroje, jsou některé i exotické, a ty máme půjčené z muzea hudebních nástrojů z Ostružné. Kromě komentované prohlídky čekala na návštěvníky v každé místnosti hudební ukázka. Proto jsme tomu dali takový ten zvučný název a opravdu to je tak, že rozezvučíme celý zámek, protože v každé komnatě našeho zámku zahraje nějaký muzikant a hudební nástroj, nebo také uslyší zpěvy. Specialitou je harfa, protože harfu opravdu nevídáme často, takže máme tady harfistku, flétnistky. Závěr prohlídky byl zakončen malým koncertem v místní kapli, která dodala představení dobovou atmosféru. Také barokní flétnu a Kuba Kupčík, což je známý bubeník, nám také zahraje v zámecké kapli na takový speciální nástroj. A na úplný závěr našich komentovaných speciálních prohlídek můžou navštívit návštěvníci místnost, kde jeden skvělý muzikant, Michal Štefek, si připravil takový workshop. On jim předvede nebo ukáže speciální nástroje a dokonce si na ně budou moci zahrát.
máme velkou radost, že opravdu se tyto farmářské trhy se setkaly s velké oblibě, nebo se mají velké oblibě, a opravdu návštěvnost je už od 8 hodiny, kdy jsme odstartovali, je pořád velká. Lidi korzují, nakupují, mají samozřejmě možnost se i občerstvit, takže je to prima. A když jsme to spojili ještě s akcí, kde nabízíme opravdu speciální hudební prohlídky v kostýmech a se speciálními hudebními nástroji, tak si myslím, že je to úplně paráda. A pokud nikdo nestihl tyto naše speciální prohlídky, určitě nás můžou navštívit na Kravařském zámku v sezóně vždy od úterý do neděle. Ta samozřejmě už nebudou s hudebními vstupy, ty budou běžné, komentované, ale návštěvníci budou moci zhlédnout různé speciální hudební nástroje anebo exotické nástroje, jak už jsem říkala, které máme zapůjčené z muzea z Ostružné. Z Kravař, Lenka Racko.